Dobrý den, vážení diváci. Město Tachov vás srdečně zve na vzpomínkové oslavy pořádané u příležitosti konce druhé světové války. V pořadí první pietní akt se bude konat v pátek 22. dubna od 18 hodin v Urnovém háji. Bude zahájen položení květinových darů u masového hrobu obětí vlakového transportu z Buchenwaldu. V 19 hodin se bude konat lampionový průvod k památníku na mohyle. Sraz účastníků je před budovou bývalého okresního úřadu v ulici Tomáše Garrigua Masaryka. Dále se pak v 19.30 uskuteční pietní akt u památníku obětí pochodu smrti na mohyle za účasti dechového orchestru mladých a mažoretek z Tachova. V neděli 24. dubna v 10 hodin se bude konat pietní akt na Pístově. Zvláštní autobus Tachova odjíždí z autobusového nádraží v 8.55. Poslední pietní akt u památníku osvobození města americkou armádou se bude konat 2.5. ve 13.30. Bude zahájen položením květinových darů v upomínku na padlé i přeživší vojáky americké armády při osvobození Tachova v roce 1945. Všichni jste srdečně zváni. Děkuji vám za pozornost.